že jsem na další instalaci poměrně staršího data. To jsme dělali u mojich příbuzných v roce 2015, v létě 2015. Jo. Vidíte ty panely, jsou poměrně hodně poškozený. A my už jsme je sem v tomhletom stavu dávali. Jo. Tenkrát prostě nebylo dost peněz na zbyt. A zrovna nějaký velký poryv větru někomu tyhle ty panely sundal ze střechy. A kupovali jsme za 200 korun kus. Jo, je jich tady dohromady 12. 6 a 6. Jo, je to vždycky 6 v sérii. Já se trošku oddálím, ať je to líp vidět. Jo, je to vždycky 6 panelů v sérii. Dalších 6 panelů v sérii. Rozbití jsou teda všechny. Jo. Ten stav je opravdu v úvozovkách žalostný, je to fakt krásně vidět na tom mobilu. Tak se to tam teďko, ty díry jsou úplně dovnitř, jo. To tenkrát spadlo na nějaký štěrk na zahradě. Ta investice do těch panelů byla 12x200, to znamená 2400. Jo, 2400 se platilo za ty panely. Prostě úplně minimální cifra, prostě bylo to jak za cenu jednoho slušného panelu. A byly použitý normálně klasický profily CDčkový na sádrokartony. Plus pozinkový kotvy. Jo, normálně se nadzvedly ty tašky, ty kotvy se přišroubovaly. A dal se tam bitumen, na kterém to drží, je to tím zaizolovaný, no, tady je spousta ptačinců. V podstatě se použili jen klasický pozinkový šrouby s maticema. Jo, tam jsou ty matice s tím plastem, aby se to nepovolovalo. Nikam se to nehne, jo, tam není kam. Tam vidět, že tam je i nějaká mezera, jo, aby ty panely se neupekly. No a celá ta instalace, včetně střídače, od Oplockýho, který jsme tenkrát kupovali asi za 1800 korun ještě, když tím začínal. Tak celá ta instalace stála do 6000 korun. Jo, opravdu do 6000 korun celý. Panely, všechen materiál, kabely, pojistkový odpojovač. Takže jsme to takhle poskládali a vlastně od té doby to funguje. Jo, v létě 2015 montováno, dneska máme leden 23. To znamená, že pojedou 8. rok, jestli se nepletu. Je to tak. A pořád fungujou. Jo? My jsme si mysleli, že teda to vzdají dřív, že už fungovat nebudou, vzhledem k tomu stavu, v jakém byli. Ale zatím to jde. Jo? Spousta lidí straší, že jakmile panely křuplej, takže tam zateče voda, zkratuje se to. Ale evidentně to není tenhle ten případ, jo, je to zase jenom k ohřevu vody, je to zapojení do boileru a funguje to, jo, tady koukám nějaká koroze, ale to není ta nosná část, to je jenom podpěra, montážní jsme to montovali, aby to nesilo, jo, ten profil je normálně přišroubovaný, tady klasicky k tomu druhému, to tam je opravdu jenom na tu montáž. Ty panely jsou poškozený, fakt všechny, jak vidíte. Jo, ono to je vždycky prostě křuplý a pak tam jsou mikroprasklinky po celým, jo, takže ani jedno to sklo není celý. A přesto všechno ty panely dokážou tu teplou vodu ohřát. A byly opravdu během jednoho roku, celá tato instalace byla zaplacena, jo, protože ten ohřev vody vycházel na 500 korun měsíčně, dneska už je to zase víc, jo, protože ty ceny nám stouply za tu energii. Takže dneska je to někde jinde a v podstatě po prvním roce hned ty příbuzní šli šetřit. Jo, takže když to vezmeme, 7 let to má za sebou, první rok to bylo zaplacené, že 6x5 minimálně, jo, no to bude víc, ale 30 000 korun už tahle ta instalace z rozbitých panelů ušetřila. Jo, my jsme čekali fakt, že to odejde dřív, že vyměníme za nějaký zdraví, které by bylo potřeba třeba mít, že bychom jich dali jenom 6, ale není důvod. Zatím fungují, takže necháme fungovat v klidu dál.
No a až někdy přestanou ohřívat, až se fakt třeba zkratujou, nebo co se jim to má chudákům stát, tak potom půjdu do křemíkového nebe a dáme sem nějaký normální, jo, zase za pár kaček. Jo, ale tohle to je přesně ta instalace, kterou můžete doma ušetřit spousta peněz. Jednoduchý, všechno jsme to udělali, sami dělal jsem to v jednom člověku, jo. Normálně jsem si to sem střešním oknem nandal. Jo, ty panely jsem sem natahal, provrtalo se to, přidělalo se to, jo, používali se na to teda ty kotvy, je to takový elko, to vám ukážu v jiném videu. Jo, CDčko prostě ze sádrokartonu, nebo na sádrokarton, oni, jejich víc druhů, tyhle byly zrovna nějaký pevnější, dělají ještě i slabší. Jo, a prostě drží to. Jo, tohle jsou klasický hliníkový profily přímo na sádrokartony, teda na solární panely. Jo, tohle jsou krajní, jenom kvůli tý montáži jsme tady museli dělat dírku třeba níž, než byla Origo. Jo, a mezi těma panelama už jsou použitý klasický spojky mezi. Jo, prostě úplně běžně to, co se používá. Jinak ty spojky budeme řešit, teďkon se chystám. V pondělí je pojedu asi nakoupit. Na montáž to potřebuji zase na barák si přidat ty panely. Jo, když je člověk úplně samotný, prostě prodají vám to takhle řízlý s tou dírou, stojí to docela dost peněz, nechá se koupit celý profil 6-metrovej a tam už jsme asi cenově jinde. Jo, to si povíme, až je půjdu kupovat, tak o tom samozřejmě udělám video, jak se s tím dělá. Jo, uděláme si fotečku nějakou, aby jsme to měli k tomu videu a ještě k tomu přitočím pojistkový odpojovač, jak tam vypadá a pak ten střídač. Takže zatím. Takhle nějak vypadá prostup těch kabelů přes hřeben. Svedeno tady k pojistkovému odpojovači. Jo, je to popsaný pro jistotu, kdyby na to někdo měl potřebu šahat. Ten pojistkový odpojovač vypadá přesně takhle, jak jsme si říkali. Tady ho zkusím otevřít, jo. Je to 7 let stará instalace. Otevřeme, jo. Takhle vypadá ta pojistka. Prostě taková malá potvora, jo. Tohle je třeba 500 V, 10 A. Takže úplně v klidu. Tady na tu instalaci to bohatě stačí. Šupneme ji zpátky. Op, a už to se vyrábí. Jo, tady koukám, že jsme k tomu tenkrát přidělali i zásuvku. Jo, vím, že žárovku normálně to taky rozsvítí bez problémů. Takže jsme si tady tím svítili. No a ty kabely potom pokračují komínovým tělesem dolů až do nějaký místnosti, kde je ten boiler a kde to hřeje. Tam budeme točit za chviličku. Jo, takže úplně jednoduchý. Pojistkový odpojovač, ten je důležitý, když dole s tom potřebujete něco dělat, tak si to tady prostě můžete odpojit a ty kabely v tu chvíli jsou mrtvý bez napětí a můžete na tom pracovat. Doporučuji vždycky ho umístit prostě někde, kde bude dostupně, aby se k tomu člověk dostal, což není úplně tenhle případ, ale nechá se s tím taky pracovat, jo? Že když člověk potřebuje dole, tak ho prostě si sem dojde. A tyhle ty panely, jak jsou starý, tak tam zase není nic zásadního, že by to tady mělo kvůli něm hořet. Budeme pokračovat. Takže jsem v té technické místnosti. Takhle, jak jsem říkal, tím komínovým tělesem sem vedou ty kabely od toho původního odpojovače ze zora. Tady jsou další odpojovače, jo, aby jsme nemuseli běhat vždycky nahoru to odpojit. Jsou to úplně stejný, jo, ty pojistkový zase. Solár přívod od toho dva kabely přímo do toho střídače. A střídač vidíte, že svítí, jo, je to taková nic moc instalace, bylo to jedno z těch prvních a hlavně se na to chvátalo a tlačilo se na cenu. Jo, jak jsem říkal, 6000 korun celý, hladič hřeje, střídač střídá. Jo, je to slyšet i u toho boileru tady. Je to zase úplně stejný, jako jsem ukazoval už minule, akorát ten boiler chudák, který dostal trošku zabrat, takže je to uražený. Jo, ale slyšíte, jak vrčí? Tak to je z toho sluníčka, jo, ono se nám zatáhlo, takže teď ho tolik nedává, to není pořádně vidět, jo, ale zase na sluníčko jedeme pořád, na elektriku klasickou, když sluníčko nesvítí a je potřeba, jo, zase vyzkoušený dražice, teď se to nahřívá
a takhle to funguje. Jo, tady ta technická místnost je hrozná, ale jde zase jenom o to, že ta instalace je a funguje. Jo, takže takhle a zase u další.